Radžníš je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce a uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaký věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů. Vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali. Ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to sis neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přijmout čistě. Děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuální, uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Pojď mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Reč, niž ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám jí tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Já vás srdečně zdravím, váhy, a vítám vás u vašeho výkladu. Si tady jenom domíchám karty a půjdeme na to. Chvilenku mi tady, takhle, jako první, co mi přišlo, je, že tady onemocní nějaké dítě, které trošičku zpřekopá plány, které budete mít. A to je zatím jediné, co mi přišlo. Jo. Pak jsem koukal, že tady nějaký muž, který se jako nepříliš staví jako k financím. Zřejmě proto, že musí platit alimenty nebo má nějaké jiné finanční závazky, na to někdo dohlíží, takže vlastně on jako nemůže ty peníze jako přičarovat, což ovlivňuje situaci doma, jako i tu náladu doma, i to, že žena je jako nervní, i to, že žena se může často postavit jako na hlavu z té situace. Na druhou stranu, já tady vnímám, že někdo jako přijíždí a někdo jako odjíždí. To je hodně zajímavý. Že by člověk řekl, když teda někdo bude vážit tu cestu k vám domů, že tam jako pobyde a on najednou si zvedne a odjede. A tryskem. Skoro to vypadá, jako když se tady rozhodla nějaká žena pro život s mužem, rozhodne se, že se k němu nastěhuje, ona se k němu nastěhuje a záhy zjistí, že to teda nefunguje a vydá se okamžitě pryč. A chtělo by se mi říct, že vlastně to je taková brána do tmy, no, jakože člověk nevěděl, do čeho jde. Ale na druhou stranu je to pozitivní, jo, protože se velmi rychle vyjasní ten vztah. Zajímavé je, že na té věži vidím ty dvě temné okna, jo, nahoře. Že jsem, nikdy tomu nepřikládám důležitost teď, jo. Tady jsou mříže dole a tady jsou dvě temné okna. Jako dvě brány temné. A tady mám trojku holí, která mi napovídá něco o soužití s někým jiným. Možná, že to je dítě, který je nemocný. Tak jsem myslela, že to dám prostě s tím chlapem. No. Jako věděla jsem, že má dítě nemocný, ale že to bude takhle těžký, to jsem netušila. No, tak klopím krovky a teď mi chodí říct, vnímám hodně tmavě tady ten kalich, tady ten poslední. Jako, tak jsem myslela, že mám víc lásky v srdci. No, tak nemám, tak papa, lala, nedám to, nezlob se, odejdu. Je to u vás ta brána do tmy jakoby přiznání si, že nemám tolik síly, lásky, odvahy k něčemu se zavázat nebo někde být.
A dokážu si představit, že to je i vice versa, že vy jste ta, která je s nějakým dítětem, které je nemocné nebo nějak indisponované v bytě. A teď přijde ten muž, který má nějaké závazky a zjistí. Aha, tak to jsem nevěděl, že to je takhle. Když to ale spočítám, tak to nejde, jako, to nedám dohromady. Tak se nazlob, tak musím jít pryč. Už a je venku. A pak tady ještě jako samostatný poselství, kdy vidím jako rychlou volání záchranky jako téměř. Jo? Záchranka, která přijíždí k nějaké nehodě, řekněme, ale ta nehoda je spíš zdravotní a odváží se tu ta císařovna k porodu. Jako, jo? Takže jako kdyby, já ani nevím, jak se dneska odvážejí těhotný ženy do nemocnice, já myslel, že si ji tam muž odveze jako v autě, ale asi pokud žena je svobodná, těhotná, tak asi se tam musí dopravit sama a když ne, tak asi pak musí někoho zavolat. A tohle vypadá jako na velmi rychlou jako akci. A je pryč. Ale to mi přijde jako takový samostatný příběh. Neochota se narodit. Možná, že jste dlouho přenášeli dítě a teď prostě to je rychlost. Teď najednou nastaly okolnosti a teď najednou honem se chce narodit. Honem, honem, honem. Spravedlnost s mečem, chodí mi vyvolávání porodu, možná se tady snažil někdo vyvolat nějaký porod, ale dítě se neochotně stavělo ke světu, takže zase domů a další pokus. Nevím, tady mi to takhle chodí, no. Tři pokusy. Ještě mi chodí, kdo rodí, jako porodník je důležitý, muž, který vyndává dítě na svět, je důležitý. Co tomu říkáte? Takovým zvláštní to je. Já tady teď vidím prostě nějaký nemocniční prostředí, vidím tady jako dítě, dívka, která se rodí na svět, tady vidím tak jako odloženou nějak jako stranou, vidím tady nějaký šrumec, nějakou poradu, všechno je to takový jako rychlý a když to teď říkám, tak mi to zní trošku jako pomenování nějakého katastrofického scénáře. No tak takhle bych teda rodit nechtěla. Takhle jsem si to teda nepředstavovala. Brána do tmy. Ne, že se to musí stát, ale potřebuju se konfrontovat se svým strachem, abych si ho pak sebou nenes na porodní sál. Mi chodí říct. Tahne mojí pozorností ta duha a ta duha a její přerušení tady. Přerušení pupeční šňůry. Jako ještě mi chodí, možná tady je někdo, kdo si nespracoval trauma ze svého vlastního porodu. Ha? A to ovlivňuje tu situaci, o které jsem hovořil předtím, s tím, že nemám ochotu do něčeho vstoupit, nemám důvěru, že něco zvládnu. Jo, nemám důvěru, že něco zvládnu, že zvládnu situaci, která je přede mě postavená. A dokážu si představit, že když si zpracuju tohle trauma, že pak vím vnitřně, že láska mi pomůže překonat tu těžkost, o které jsem hovořil na začátku v tom příběhu, je doma nějaký nemocný dítě, tak to dáme nějak, že najdeme řešení. A najednou tu není ten tlak na to, jako, že musím utíct z té situace. A pro některé z vás to může být, a teď mluvím k ženám, jako vysvětlení toho, proč někteří muži mohou utíkat ze situací, do kterých se dostali. Jako třeba, že se k vám nastěhovali a byli pryč. Možná mají nespracované nějaké porodní trauma. A to není něco, co by měli v úrovni toho vědomí. Prostě to, já nevím, třeba tady mi teď chodí, třeba je, když se rodili, chytli kleštěma, co já vím, vytáhli je, odložili je od mámy někam na kraj
a prostě v nich důvěra v život je zásadně podkopnutá, tak teď se nastěhují k nějaký ženě, uvidí tam prostě nějaký dítě a takhle se jim to jako spojí, dostanou bobky, paniku a utečou. Jako vysvětlení, no, jakože ne, chodí mi ne všemu, musím v životě rozumět a nemusím rozumět důvodům, proč do mýho života vstupují muži, kteří záhy jako mě opouští. Nemusím rozumět, ale můžu mít tam vědomí toho, že za každým z nás je nějaká brána do tmy, nějaká zkušenost, kdy došlo k přepojení nebo k přestřihnutí, možná k přepojení vědomí, kde došlo k nějakému poškození důvěry v ten život, kde vzniknul strach se narodit a strach jít do věcí, ke kterým potřebuju tu důvěru. Dává to takhle teď větší smysl? Se mi zavařily všechny závity. Věštecký. Takhle to nechám. A my se uvidíme spolu příště. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.